Krásný den, tady Jizabel a Mike. Dnes si zahrajeme adventuru s názvem Dreamland Final Solution od vývojářského týmu Top Galaxy. Tento úvod byl jedním z těch, který mi dal opravdu zabrat několik hodin na zpracování, jelikož jsem měla k dispozici mimo jiných dva dobové rozhovory z roku 1999, tedy v době kolem vydání, a v časopisu Level číslo 294 vyšel v roce 2019 článek v sekci Retro, kde se nachází zpětný pohled skoro všech autorů. Ten jsem si zakoupila k přečtení digitálně a pak jsem pročítala veškeré články, diskuze, komentáře a recenze. Snažila jsem se, jak jsem mohla, aby byl co nejkratší a zároveň popsal to nejdůležitější v kostce. Jinak by byl ještě jednou tak dlouhý, takže koho by zajímalo více info, mohu ho odkázat na ty dva rozhovory a ten článek z Levelu, kde se rozebírají i veškeré pozice, co kdo na čem konkrétně dělal, a zároveň tu ještě musím uvést, že hodně informací se i navzájem rozchází. Opět, kdo chce, úvod může přeskočit. Původně měla hra vyjít už v roce 1998, což nakonec zůstalo uvedeno i na fyzických nosičích, ale finálně hra spatřila světlo světa až v roce 1999. Jednalo se ve své době o nejambicioznější, nejrozsáhlejší a nejdražší českou adventuru. Co se týče příběhu, tak se odehrává v roce 2020. To už je dávno. Ve vesmírný výletní stanici Dreamland, která láká návštěvníky k prožívání snů ve virtuální realitě. Jenže zákazníci se vracejí s poškozeným mozkem a my se tomu v kůži Jima Dixe pokusíme přijít na kloub. Hra by měla obsahovat 110 obrazovek, 2D grafika 65 pozadí v orbitální stanici a 3D grafika 45 pozadí v 7 virtuálních světech. Bohužel projekt nevyšel po všech stránkách podle očekávání a představ, takže se stal zároveň jediným titulem tohoto studia. Ale vezmeme to od začátku. V roce 1996 se Petr Lipš společně s Petrem Svobodou rozhodli založit studio Top Galaxy za účelem vytvoření dnešní hrané hry. V roce 1997 pak při probíhajícím vývoji oslovili k sobě Pavla Samce, který zpočátku odmítl, ale za pár týdnů přišla druhá nabídka, tentokrát už s vytvořením, dokončením kompletně celé hry, kterou nakonec přijal, sestavil vývojářský tým lidí a byly mu předány rozpracované fragmenty materiály. V průběhu nastalo hodně problémů, dokončení vývoje se protahovalo, projekt byl od začátku opravdu rozsáhlý a ve finále je zázrak, že se hra nakonec zdárně dokončila. A nemířila rozhodně nízko. Měla mít celosvětový úspěch, mezinárodní distribuci a lokalizaci do několika jazyků. Vývoj stál přibližně 10 až 11 milionů korun. Nakonec se hra nevyšla na plánované dvě CD a přidání dalšího jednoho mělo za následek další finanční výdaje. Abych ještě jenom doplnil, že v té době 10 až 11 milionů bylo sakra dost. Teda jako. Ano, ano. Po dvou letech vývoje se titul vydal podle neověřených informací v nákladu 10 000 kusů. Cenovka činila 1299 korun. Což bylo taky dost peněz. S tím, že polovina se musela prodat okamžitě, aby se vrátily nadpoloviční náklady. Jenže to pro hráče bylo ve své době moc. Navíc hra neobsahovala žádnou protipirátskou ochranu a její nelegální verze unikla ještě před vydáním. Zároveň se nenašel žádný zahraniční distribuční partner, žádná jiná lokalizace do jiného jazyka nakonec tudíž taktéž nevyšla, i když třeba anglické titulky již byly k dispozici. Plánoval se jí anglický dubbing a jelikož bylo důležité, aby hra prorazila a prodávala se i ve světě, podle vyjádření se dělala hlavně jen pro zahraničí, tak to mělo za následek další obří neúspěch a studio nakonec ukončilo svoji činnost i přesto, že nápady na další projekty už měly.
Podle mého názoru se moc dobře nepovedl ani marketing a propagace samotné hry, jelikož se před vydáním prý záměrně o ní nikde nemluvilo, aby prý lidé nečekali, nebyli pak frustrováni z případných odkladů a zároveň na ní nezapomněli. I přesto, že v dalším vyjádření se zase píše to, že vlastně vůbec nevěděli, zda se hra nakonec vůbec dokončí. Já zároveň musím uvést, že sama jsem hru nikdy v životě nikde nezaznamenala, a to ani po vydání, a objevila jsem ji až nedávno. My jsme ji objevili tak nějak zároveň, společně. Ale fakt nedávno. I přesto, že hra si vesměs neodnášela vůbec špatné známky a na Wikipedii se uvádí, že to byla do roku 2003 technologicky nejmodernější česká adventura, kde bylo poprvé v českém prostředí použito 3D renderované pozadí, poprvé byla také použita synchronizace animace s psaným textem a mluveným slovem, tak zpětně jsem zaznamenala kritiku třeba na český dubbing, který připomínal spíše čtení zpráv a byl namluvený lidmi z rádia Zlatá Praha, kterou zajistila agentura Krach Jiřího Korna, kteří se čtením zpráv opravdu věnovali. Za další se vyčítalo hře, že je zbytečně velká, utahaná, místy nudná a má zdlouhavě se rozvíjející příběh. Přeci jen herní doba se celkově odhaduje na 20 hodin. Na adventura, 20 hodin. Já miluju adventury, ale 20 hodin je i na mě moc. A třeba co se týče těch sekvencí v jednotlivých virtuálních světech, tak jsou to spíše výplně, kde většinou nic podstatného v rámci hlavního příběhu nezjistíte. Zaznamenala jsem i ohlasy na dodnes neopravené bugy mizející postavu Pixel Hunting. Hra nemá bohužel ani funkci na ukázání všech aktivních předmětů naráz a stává se, že aktivní místo nesedí k vyobrazenému předmětu, či má velikost jednoho pixelu. Nelogika postupu a zkoušením všeho na všechno, často nevíte, jak postupovat dále, a to nejen ve 2D, ale hlavně ve virtuální realitě, kde pokud neuděláte přesně to, co po vás hra chce, tak musíte celý úsek opakovat. Doporučuje se časté ukládání a návod, abyste neskončili i kvůli bugům ve slepé uličce, či snad dokonce je pár míst ve 2D, kde se můžete setkat s klasickým game over. Asi důvod, proč to tu vše uvádím, je, že jsme se nakonec rozhodli, že pokud se do této hry pustíme, nebudeme se bát podívat do návodu, bude se jednat zřejmě o nepravidelnou sérii a snad ji dotáhneme do konce. No, chtěli bychom, protože my to hrajeme hlavně kvůli tomu, aby jsme viděli, co to vlastně jakoby ten je za hru a jelikož jak to skončí, protože on to nikde ani k vidění moc není. Není. A zároveň jsem nečetla nějakou jasně danou kritiku na ten závěr, příběh nebo konec té samotné hry, a příběh vypadá velice poutavě, jako zaujal nás a proto si to právě chceme zahrát a přijít na to, jak to skončí, protože kdybych všude četla, že i ten konec samotný té hry, toho příběhu bude propadák, tak úplně nevím, jestli se jak bych se do toho chtěla takhle jako pouštět. Nakonec úvodu ještě uvedu, že za 2D airbrushovými malbami stojí Karel Kopic, který kreslil i nejnovější tituly Poldy, a jako zajímavost, že se ve hře má nacházet easter egg, který ještě nikdo neobjevil, a po jeho aktivování by měl proběhnout extrémně vulgární dialog. Hru digitálně nenalezneme, ale našla jsem v jednom článku úplně bokem, že Petr Svoboda prý uvažoval o vytvoření převedení na mobilní verze, což mě poměrně překvapilo, ale od té chvíle jsem žádné novější vyjádření nezaznamenala. Každopádně já hru rozchodila nakonec na virtuálních XPčkách, takže uvidíme, zda tato optimalizace bude stačit, protože víme, tak nikdy stejně nevíme. Někdy v průběhu té hry ke konci se to může pokazit. Jako to tak bývá, ale my jsme na to zvyklí. Takže to je asi z úvodu vše. Strašně vyčerpávající úvod, ale co se koukám, stihla jsem to do 10 minut, což bála jsem se, jo, že to bude daleko víc, ale máme už několik her, kde je ten úvod 10 minut. Mně spíš než ta dílka přijde děsivější, co jsi tam říkala, tyjo, takže Pixel Hunting. No. Ano, děsím se toho, trošku se toho fakt děsím, my jsme docela i otáleli
To mám jako obavy, no. Mám obavy, nebudu lhát, ty asi taky. Mm. Jak nám to půjde a no. A bez návodu to asi fakt jako úplně zkoušet nebudem, protože to by jakým nemuselo být na 20 hodin, což asi nebude. No. Za nás to bude asi delší, ale a hlavně, takhle by to mohlo být ještě delší. Jestli to, se tam fakt dá to něco zabagovat, nebo se tam fakt nějaký ten game over, že se nějak, protože oni tam jsou i nějaký různý rozhodnutí, toho si už mohlo všimnout, že některé věci se dají řešit vícero způsoby. To nevím, nevšim jsem si. No, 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 tak my jsme to zkoušeli jenom, no, bo já osobně jenom chvilinku. Takže že některé tam pasáže se opravdu dají vyřešit vícero způsoby. No. A jestli to bude i tak, že na některých zase jiných místech můžeme třeba umřít, uvidíme. No, uvidíme, no. Jinak tady už máme menu, který je totálně v angličtině, přepnout to nikde nejde, jde tady dát to. Options je jenom vlastně hudba, zvuky a hudba a mluvení. Mluvení, jo, takže no. To jsme zkoušeli, to snad to bude v pohodě. Tady kredity, konec, ukončit, nahrát, úplně jednoduchý uložit, meno. Takže to je všechno, takže my se můžeme pustit do toho. No, my jsme vlastně, já jsem ti tady říkala, že možná už je to v angličtině, protože oni to opravdu chtěli dělat hlavně pro zahraniční trh, že u nás to nemá vůbec žádný smysl už takhle s tím, jako do toho šli. A to se vám nelíbí. To já, když jsem to četla, tak se mi to fakt jako tohleto vyjádření zrovna bylo z takových, který mě jako úplně nepotěšilo, no. Trošku zklamalo. A jak je to další hra, to, kterou má na tričku to Petr Svoboda, že? Stejně jako Bloodline. Ano, Bloodline. Bloodline, to jo. Ty tomu říkáš Bloodline. Já vím, Bloodline. No. Já vím. Takže jdeme na to. Všechno, jestli pak víš, Dixi, co to je. Řekl bych, a opravte mě, jestli se pletu, že reklama. Mám pravdu, šéfe? 100% Dixi, nenadarmo si náš nejlepší reportér, ale dost. Co víš o Dreamlandu? To, co každý druhý, šéfe. Chápejte, já jsem spíš na válečný zpravodajství. Vím, že se jedná o stanici v kosmu, kde je možný si za těžký peníze zahrát nějaký příběh ve virtuálním světě. Jenže je to tak drahý, že na to má akorát horních 10 tisíc. Mívalo. Před rokem a půl zlevnili a jejich reklam je plný holo. Stalo se to masovou záležitostí, takže se tam zaletíš podívat. Šéfe, co v tom je? Chápu, že chcete reportáž, ale proč já? Nejlepší. A proč si to nepřiznat i nejdražší reportér, který ho zaměstnáváte? Rád bych vám připomněl, že jsem byl ve Vietnamu 3 dny předtím, než jsme tam znova vlítli. Proč já? Před týdnem se z Dreamlandu vrátil jeden klient. Vypadal, že mu někdo přeoral mozek buldozerem. Nic nevěděl, nic si nepamatoval. Jméno bude určitě v databázi cestujících raketoplánů. Byl bych ti vděčný, kdyby si mě nepřerušoval. Podle ní se jmenoval Jones, což je asi tak důvěryhodný jméno jako ten pátek, který vedu. Ne, dokud se nedostaneš na Dreamland, jméno se nedá zjistit. Podle karty ho ošetřili v Švajcově centrální nemocnici, takže ho nejspíš zjistíš tam. Proč jim nezavoláte vy?
Řekněme, že nás zemáky nemají příliš rádi. Dixi, co pak si opravdu tak natvrdlý? Snad se pletu, ale to se mi stává málo kdy. Zjištění jména je jenom první krok. Zajímá mě, kde bydlel, kde hrál a hlavně, co se mu stalo. Možná, že viděl něco, co neměl, ale já tvrdím, že se mu to stalo při hraní těch příběhů. A po tobě chci, abys to prověřil. Jasný, šéfe. Kolik mám času? Čím dřív, tím líp. Máš zaplacen měsíc pobytu v penzionu Kotáž a věřím, že tolik času nebudeš potřebovat. Na tvý konto jsem převedl peníze pro všechny nezbytné výdaje a když říkám nezbytný, myslím opravdu nezbytný. Proč to říkáte zrovna mě? Právě tobě. Nevím, kdo platil návštěvu čínského basketbalového družstva v Delfináriu a chtěl to proplatit. Bylo mi jich líto, při svý vejšce prohráli, co mohli. V tom případě omez svoji dobrosrdečnost a mojí peněženku, Dixi. Chci tě upozornit, že o tom neřekneš živý duši a volat budeš jen mě. Bude to na linku SAM-EC154834. Odstíněná linka, šéfe? Sakra, vy to nějak žerete. Proto jsem tak úspěšný. Raketoplán ti letí za 2 hodiny a chci, aby si v něm seděl. A Dixi, hodně štěstí. Pane městečko. Mm-hmm. No. Tak jsme ve hře. Překvapil mě tady ten humor. Jo, jelikož jo. Já jsem nečekala, že to bude jako vtipný, protože ona se tahle ta hra, když se recenzovala, co jsem tak četla, tak se brala tak jako, že konečně tady máme nějakou vážnou adventuru. Oproti třeba Poldovi nebo Horkýmu létu je tady něco vážnější téma, příběh. Nějakým způsobem, ale ono to je vtipný. Jo, jako je to dobrý. Zatím. Aspoň. Tady máme tohle, tady máme teleport, já jsem si tenkrát myslel, že to je budka. jakože jsem si myslela, že to bude úplně vážný ta hra, že tady jako vůbec nebude žádný vtip. Můžeš mi říct, jak se to používá? Jo, a některé texty by tady asi zřejmě neměly být nadabovány, jestli si správně pamatuju, ono už je to strašně dlouho. Celář. Mohu vám prosím nějak pomoci? Jasně, takže tady se můžeme zeptat, takhle to funguje to, že jo? Takže konec, tak se zeptáme rovnou od začátku, ne? Mm-hmm. Mohl byste mi prosím pomoci? Rád bych se dozvěděl něco o historii Dreamlandu. A to se taky odklikává. Samozřejmě, pane, historie stanice zajímá řadu turistů. Není nic snažšího, než vám příběh o naší krásné stanici vyložit v několika strohých větách. Historie Dreamlandu se začala psát v 90. letech minulého století. Několik zásadních objevů, které se týkaly virtuální reality a věcí souvisejících, umožnilo zpočátku jen těm nejbohatším proniknout do imaginárních světů. Tedy umožnilo by, kdyby OSN nepřijala zákon, který zakazoval užívat virtuální technologii kdekoliv na Zemi, vyjma vědeckých a vojenských účelů. Tuto dohodu do roku 2003 ratifikovaly všechny státy světa. Asi to bylo oprávněné, hrozilo nebezpečí, že by tyto náhradní světy mohly hráče učinit závislým nebo ho nenapravitelně poškodit. Naše společnost zákon respektovala, ale pokusila se tento druh zábavy maximálně zlevnit, aby umožnila co největšímu množství lidí přístup a zábavu v jiných světech. Začala na oběžné dráze budovat právě tuto stanici. Firma Miusami se spojila ještě s Nestlé Food a Schweizer Hypobank, aby mohli financovat výstavu Dreamland. Tomuto triumvirátu zakládajících firm, které si i dnes udržely majoritu, se někdy říká společnost. Stavba byla dokončena v roce 2016. V současné době provozuje herny zde na Dreamlandu několik desítek firm a vybere si opravdu každý. K mání je vše, od dětských příběhů až po decentní erotiku. Ročně navštíví naši stanici více než 18 milionů lidí. Vaše informace jsou naprosto dostačující, díky. Takže co je teleport? Akorát teda škoda, že ho zakrýváme, jak tak na to koukám tadyhle nás teda, že jo. Ale zase v finále třeba jsou docela ošklivě namalovaný, to nic mezi náma. Nic mezi náma, já vím, já jsem tady měla připravený takový osobní okénko, že jsem jedna z těch lidí, kterým výtvarné zpracování, za kterým stojí právě Karel Kopic, úplně nesedí, není to můj styl, takže stejně jako je tomu u této hry v rámci 2D grafiky, tak se mi nelíbí ani to zpracování u posledních dílů Poldy, bohužel. A
To mě jo, to i tady to prostředí jako fajn, ale mě ne. V obliče nic moc. Ale samozřejmě nic proti ničemu, no. Tak. Tak jdeme dál. Právě jsem přiletěl ze země a systém dopravy tady na stanici mi není tak úplně jasný. Mohl byste mi prosím vysvětlit, jak to funguje? Rád vám to vysvětlím. Chápu, že vás naše teleporty trochu vyvedly z míry. Je to naprosto unikátní řešení dopravy. Vy jako turista jen vstoupíte do teleportu a na schématu Dreamlandu, které se vám objeví, zvolíte místo, kam se chcete dostat. Přístroj vás zcela bezpečně rozloží na základní částice a v cílovém prostoru, tedy kabině, kterou jste si vybral na mapce, vás opět složí. A je to opravdu zcela bezpečné? Naprosto, pane. Je to jeden z nejbezpečnějších a nejmodernějších druhů dopravy vůbec. Jo. Rozložen na atomy. Tebe to tak rozhodilo, že jsi myslela, že je to telefonní budka. Díky. Nebo jak to tam říkal, ne, asi vás to nějak rozhodilo, nebo že netušíte, co to je, dobrý. Ten tě odhád, nás teda. Hele, to ještě jednou. A kdybych nebyl turista? Úplně vám nerozumím, nechápu přesně, na co se ptáte. Jde mi o to, že z toho, co jste říkal, jsem pochopil, že existuje víc možností, jak teleporty používat. A ovšem, není to běžný způsob, ale cíl přenosu lze také zadat pomocí zvláštního kódu. Laicky řečeno, je to taková kartička, kterou strčíte do ovladače teleportu. Chápu. Jedná se o jistou metodu ochrany soukromí, že? Přesně tak, pane. Děkuji vám. Rád bych se dozvěděl něco o virtuálních hernách, jejich strojích a programech. Všechny virtuální herny jsou schváleny společností a ručí za své služby. Po dohodě s prodavačem si vyberete příběh, který chcete hrát. Potom vás technik připojí do stroje a vy vstoupíte do určité kapitoly příběhu, který jste si zvolil. Zahrajete si svou roli a jestliže se vám zalíbí, můžete v ní pokračovat. Tedy v případě, že si připlatíte, to je samozřejmě. A nedá se poznat, že je to jiný, jako? Poznat se to nedá, ale vy samozřejmě víte, kdo jste doopravdy a koho jen hrajete. Všechny ostatní postavy řídí počítač, který reaguje adekvátně na vaše chování. Tak je tedy možné, že dva lidé, kteří si zaplatí stejnou scénu, mají poměrně různé zážitky. Když jsme u těch zážitků, jak je to s bezpečností při hraní? Co když se dostanu s někým do sporu a situace se, jak se říká, vyhrotí? Co pak ucítím třeba i to, když mi někdo jednu vrazí? Ano, ucítíte. Počítače se snaží zachovávat co největší reálnost prostředí. A když mě někdo bodne nožem do ledviny? V tom případě vás počítač okamžitě vypojí a vy se ocitnete opět v reálném světě. Vše je absolutně bezpečné a vyzkoušené, nic se vám nemůže stát. Opravdu nic? Co když mi ten stroj vypálí mozek? Nesmíte se tak dívat na filmy pro pamětníky, pane. Stroj neudělá, co chcete nebo nechcete, ale jen to, k čemu je naprogramován. Stačí, když přístroje zaznamenají přetížení vašeho organismu a jste okamžitě odpojen. A není to možné ani technicky. Vlastně se bojíte stejně jako dítě, když vidí lva v holovizi. Myslíte, že vás ten lev může kousnout? Nemůže. A s postavami ve virtuální realitě je to podobné. Samozřejmě vás musím upozornit na možnost nevolnosti nebo bolení hlavy. Asi jako když poprvé cestujete raketoplánem. Pokud by se vám to stalo, což však není příliš pravděpodobné, v herně vám dají kinetin, který užívají piloti. Díky. Chtěl by si to vyzkoušet, láká tě to? Jo. Jako i to bodnutí do ledu. No to ne, tak by mě to vyplo, že jo? No. Já nevím. Ale když jsem viděl tu reklamu na to, tyjo, jak to tam pomastil, to je zajímavý, tyjo. Vidím, jsme tady kvůli tomu, že ono to zřejmě nevyplo, takže jako jestli bys tomu věřil, když... No takhle. Když to tady vyšetřuje. Jo, to ne, to jako... To je jasný, že bych tomu nevěřil, už vím, že se tam co asi stalo. Ale jinak jako to, co mi popisu, vypadá velice zajímavé, že? Tak ještě se tady... Takže neznámý poškozený. Mám takový problém, možná byste mi mohl pomoct. Jsme u něj. Slyšel jsem o případu, kdy v jedné z virtuálních heren došlo k poškození zdraví jednoho z klientů. Můžete mi říct si, kde to bylo? Nerad bych riskoval nějaké problémy. O ničem takovém nevím, pane. Nejspíš jde o fámu. Znáte lidi. Občas se sice stane, že hráč zažije lehkou nevolnost, ale o tom, že by se kdy stalo něco vážnějšího, nevím. Asi máte pravdu. Asi jde opravdu jen o fámu, ale i tak vám děkuji. Fáma říkáš, no uvidíme. Takže my mu nevěříme. A máme tady i myšlenky, který nedabujeme logicky. Jasně, takže my už tady máme akorát konec rozhovoru. To je prozatím vše, moc vám děkuji.
Nemáte zač, nashledanou. Aho, tuka ty vedlo to. Aha, jo. Tak, co teď, jako můžem sem? Teď si můžem projít. No my jsme se ten začátek teda zkoušeli. Já jsem se ho zkoušela sama, ty jsi to teďka zkoušel sám, takže víš zhruba nějak ten začátek. No, jako jo, to? Vím. Vím, že úplně se bychom jít nemuseli. Mhm. Ani nevím teda, jestli to mám dělat nebo ne. Ale vidíme, že se ten obraz posouvá, takže to není fakt jenom obrazovka, ale jdeme i dál. S tím ale, že nejde urychlit chůze postavy. To nejde. Takže uvidíme, jestli i tohle to nebude. Dokonce, když budu mačka, taky zpomalíme. Tak to zpomalíš. Když hele, on se přesouvá docela zajímavě. Ať to nezapakujeme hnedka na začátku. Teď mám se jí zeptat? Nebo si nemám radši mluvit? Jako snad tím nic neskazíme. No jinak se má hodně ukládat, že ano? Co jsme si šel A je tady vůbec quick? To asi nebude, viď? Je tady akorát takhle. Protože option my tady nemáme žádný to. To asi můžeš tady přepsat, to přepsat, že? No. A je to přepsaný? Jo, určitě. Jo. Dobrý den, pane, co pro vás mohu udělat? Jo, takhle něco osvědčí, tak. Nevím, co byste mi tak nabídla? Jsem tu jako zástupce našich novin Dreamland News. Zařídím pro vás vše od předplatného přes inzerci až po žalobu na urážku, na cti a na základě našich článků. Šikovná duše. A co takhle večeři s vámi? Tu byste mě zařídit nemohla? Nevím, ale mohu se na to zeptat svého přítele. Co vy na to? Asi by tomu nebyl moc nakloněn, co? Určitě ne, pane. Mohu vám tady pomoci s něčím, co se týká našich novin? Co se týče novin, žádné přání nemám. Ono občas se stane, že sice otvírá pusu, ale ten, kdo zrovna nemluví. Juž, to jsem se ani nevšiml. Já protože co se novin týče, žádné přání nemám a otvírala pusu ona a ne on. A to už se stalo při tom prvním rozhovoru tady před chvílí. Aha, no to jsem si vůbec nevšiml, že já koukám, kdy to mám odklepávat. Což je zajímavý. Co to vůbec ještě nechápu, jak se tahle ta chyba mohla stát? Dobrý den, pane, co pro vás mohu udělat? Ještě se dá za telefon. Prosím vás, potřeboval bych vyřídit jeden telefonní hovor. Nadetujte mi číslo volaného a já vás spojím. Jistě, číslo je SAM 1548434. Bohužel, pane, ale nikdo to nebere. Mohu to zkusit později. Zastavím se tady někdy jindy, díky. Aha, takže to půjdal, že máme zavolat kdykoliv a už to nebere, jo. Zvuky dobrý. Ať se potom nediví, když budeme utrácet ty peníze. No. Že se ho nebudeme moc zeptat, jestli je to fakt nezbytný. Nezbytně nutný. A tady se asi nikde nic. Ale jako trhaně se to posouvá, jo, to je nepříjemný. Já teď nevím, jestli to je jako náma. Myslíš, že to není ta hra, tou hrou, že to není? Ono se to dřív snad takhle v těch hrách i posouvalo, sekaně. Co si tak matně pamatuju. No tak co teď, teď můžeme akorát teda se teleportnout. Takže teďka jsme byli kde? Jsme byli tady na Airport. Astroport teda vlastně. Astroport a máme k dispozici penzion a nemocnice. Pak je tady ještě další to. Dolů. Ale aha, tady to je zavřený. Zatím zavřený, takže určitě je zavřený i něco nahoře. Jo. Tady určitě taky bude. Jak jsem to zkoušel, něco. Tak se pak ještě odložil, myslím tohle. No, už vidím potenciál, už to takže vidím. Že všechny tyhle ty červený to, ne? Už vidím těch 20 hodin a ještě tu virtuální realitu. Mario. Tak nic, tak penzionek. Jo, tady si máme prolínu ty obrazy. Jasně. A mě velice zaujalo to. Ne, tak on to hnedka komentuje. Podivné obrazy, co to asi je, že tady chybí ten dubbing. Takže jo, komentuje to. Dobře. Ale nic, viď, protože ono ještě jako. No a tady asi nic nebude. Ale líbí se mi, že tady to už má tu normální, to jsem vlastně neřekla, to normální ovládání. Tou myší, že my nevolíme, jestli chceme, jestli víš, Acta Beverly Hills. No jasně. Že nevolíme, jestli chceme, co s tím předmětem chceme udělat, jestli chceme mluvit, posunout, co to je, přemístit akci, lupa, prozkoumat a všechny ty věci.
že tohle to ještě není to starý ovládání, že tady už se to mění ty kurzory sami. To by potom trvalo ještě díl. No ono tady vůbec, ta kombinace věcí a to, jako když jsem to zkoušel, tak taky nebylo úplně takový jako hit. Mm-hmm. Práce s inventářem, neskutečně pomalá. On se, abyste použili nějaký předměty, to tady taky můžeme říct hnedka takhle za začátku, tak musíte otevřít mezerníkem inventář, vybrat předmět, mezerníkem zavřít inventář a potom ten předmět, co máte v té ruce, použít na ten předmět. Tak. A takhle, když si vezmete, že nevíte, co máte dělat, tak zkoušíte. To je šílená představa. No je, no. Takže jdeme na to. Co byste mi mohla říct k těm obrázkům tady v hale? Proč vás to zajímá, pane? Připadají mi docela zajímavé. Vypadají trochu, jako by je někdo kreslil pod vlivem drog. To ne, ale jste docela blízko. Kreslím je já sama. Neberu sice drogy, ale používám takové zvláštní zařízení. Možná jste o něm už slyšel. Převádí čichové věmy na zrakové. V podstatě vidím různé pachy. To je vážně zajímavé. Díky. To je vážně zajímavý. To zase láká mě vyzkoušet. Mm-hmm. Měl bych tady mít zamluvený pokoj. Na jaké jméno, pane? Jimmy Dix. Ano, jistě, je tu pokoj 23. Máte nějaká zavazadla? Ne, cestuji jen na lehko. V tom případě je to všechno. Ke svému pokoji se dostanete výtahem na konci haly. Přeji vám příjemný pobyt. Zatím děkuji, nashledanou. No a máme nějaký inventář nebo ne? Máme. Máme zapalovač kreditku. A kreditku na to. Ale jsem ráda, tohle to je jedna z mála adventur, kde začínáme a máme k dispozici nějaký peníze. Většina adventur je o tom, že nemáme ani korunu, většinou. A to už jsme měli to, no. Hele, obraz, co? Řekná to. Který pach je asi tohle, že by fialky? Počkej, to... Znáš podle čeho? Tak jdeme dál. Jo, najednou to jde, ono to předtím nešlo. No, protože jsme nebyli uvítaný. Ale že to už by mělo to interaktivní místo, víš? Myslím, aktivní. Jestli. A že to ani nějak neokomentovalo, že třeba nechce, nebo nevím. Takže tady je aktivní akorát lednice. Musíme přijít na to, jak tady fungují ty mechanismy, aby jsme se to naučili. Něco berem. A víc jsme toho vzali, mám pocit, že dvakrát se tam pohnul. Pivo. A kečup. A kečup. Zvláštní kombinace, ale... A piva docela dost, celou bedinku. Tak. Ale ta bedna vypadá strašně malinká. No to budou takový ty třetinky jenom. No paráda, no takže počkej. Co tu je na tom stole? Tady. Ne, tady. Tohle. Jo, co to je? No vypadá to jak... Vesmírný burák, to. A tohle to vypadá jak Bambinkonový košiček. Jo. Proč to nějak nepopisuje, že autoři si tady mohli, i když zas na druhou stranu, kdyby tady všude byly interaktivní místa a všechno bychom museli komentovat, prozkoumávat. To by byl blázinec. Ale zas na druhou stranu mohli si s tím vyhrát a dát tam a vymyslet si kreativně nějaký zajímavosti o tom, co to teda jako v té budoucnosti je. No, myslíš, že nám ještě něco řekne? Já si myslím, že už nevěď. Aha, on si ani nejde mluvit, takže... Takže teď už můžeme, tady jsme byli, takže sem, do nemocnice, tak tady jsme to ještě zkoušeli, že ano? Takže... Paní recepční... Jako ale fantazii... Fakt museli mít na to tady to zpracovat a namalovat a navrhnout, to jo. Vůbec mají i ty okna takový zvláštní, že vždycky to takhle ohraničený něčím. Šetřili prostorem tím, kde se bude hýbat, koukám. Dobrý den, pane. Vítám vás ve Švajcerově centrální nemocnici. Mohu vám nějak pomoci? Můžete mi o vašem zařízení říct něco blížšího? Ano, pane. Naše nemocnice se specializuje hlavně na movitou klientelu z řad turistů, kteří na stanici přilétají za dobrodružstvím ve virtuálních hernách. Péče a vybavení v naší nemocnici jsou na velmi vysoké úrovni. Díky. No, to je všechno. Tak ještě to je na neznámý. Potřeboval bych od vás informaci. Asi před 14 dny jsem přivezli chlapka, který trochu zmagořil v jednom z těch virtuálních světů. Nespomenete si na ně náhodou? Ano, pamatuji si ho velmi dobře, ale váš výraz není přesný. Ten člověk se nacházel v hlubokém bezvědomí, které bylo zapříčeněno těžkým virtuálním šokem. Pokud vím, byl deportován na zem se zřejmě trvalou amnézií velkého rozsahu.
Něco takového se moc často nevidí. Popravdě řečeno si nevzpomínám na žádný podobný případ. To zní prostě dobře. Je to takový záhadný, je to krvý. Člověk potřebuje přijít na to, v čem to je, u čem to je, proč, co se stalo. Budou nějaký vadný čipy, to mě říkej. Ale na jeho jméno byste si vzpomněla. Samozřejmě. Měl takové německé jméno, počkejte. Orgasmus? Ne, Erasmus? Ne, Erasim? Tak bohužel, nevzpomenu si. Ale něco by snad věděl doktor Smith, který ho přijímal. A záznam bude určitě v kartotéce. Proč vás to všechno vůbec zajímá? Jsem Jimmy Dix, novinář. Pracuji na reportáži o Dreamlandu a jeho virtuálních lákadlech. Takže profesionální zájem. Přesně tak. Aha, tak to je všechno. Jinak jako dubbing dobrý, za mě jako úplně v pohodě, není to... Není to jakoby žádnej ten, že filmovej to, ale jako není to nějako... Úplně, jak to říct, jako rušivý nebo tak. Mhm, pěs na oko, na ucho. Co s tou květinou, jako nic, ale to tam něco řekl, sakra. Aha, moment. Mi nějak tupí, vypadá dost zanedbaně, já totiž, když... No. Máčknu pravým tlačítkem, tak on... Aha! To komentuje, docela sympatická zrska. Počkej, tak... Ne, ne. Dveře do kartotek. Takže aha. Proto on by možná řekl na ty dveře něco ordinace doktora Smitha, tak by třeba řekl, že je to nějaký pokoj, že tam zatím nemůže, nebo... A nemocniční pokoj, no jasně, já když jsem to hrál předtím, jak jsem nevěděl, který dveře jsou který, mě vůbec jsem nevěděl, že se dá mačka takhle pravý tlačítko, že si to můžem i to. Co pak řekneš k tomuhle? Nic, radši. Takže počkej, vemem to tudy má, to víme, protože já jsem samozřejmě to tady zkoušel, akorát jsem nevěděl tyhle ty fígle. A musel se spojit do návodu, že ano? Takže tady máme pacienta. Máme tady dva pacienty. A tady jako myslím, že nic nebylo. A oba tak, dva, co, oba co dva, jak jsou na tom? Budou s náma mluvit? Jsou vzhůru. Apatický pacient. Hele, tohle nic. Nebo komentuje. To je zajímavý. Virtuální brýle. Malinká televize ve formě brýlí. Sklenice. To tu se bere. Co mi na to saháš? Nech to bejt. Zapomněl říct. A to bylo všechno. Ne, sklenici, chci sklenici. To jde, no paráda. Brýle nejdou a nic jiného ne to, viď. A mluvit s ním můžem, nebo budem? Ne, nebo... ne. S ním ne, ale s tímhle jo, protože tam je to ten mráček. Takže. Dobrý den, si? Starý pane, jak pak se vám vede? Mám přeraženou nohu a naražený žebra, pokud si z toho nestačil všimnout, ale jinak je mi fajn. Koukám ale, že dobrá nálada vám nechybí, co? Jak pak se vám to stalo? Do toho ti nic není, mladej, jsi nějaký zbytečně zvědavej. Hledám jednoho člověka, možná byste mi mohl pomoci. Přivezli ho sem z herny v těžkém šoku, byl prostě úplně mimo. Neviděl jste ho náhodou? Nevím, ležím tu 4 dny a nikoho takovýho jsem neviděl. A už mi dej pokoj. Trošku nevrlej. Hele, jo, jasně, to, počkej, na to bych zapomněl. Tady taky něco je. No, dítě, to... To tam zůstalo po nějakém pacientovi předchozím. Vypadá to. Že to neodnesli, standardní obvaz. A vedle prášky. Jen tak prášky tady nechali. Prášky na spaní, že bych si zobnul. Aha, my budeme někoho uspávat. My toho prostředního uspíme, no, a jsme vzali ty virtuální brejle, že jo? Jasně, jasně, jasně. Takže, ale tohle to je logický. Tohle jo, no. Tohle je logický. Mě tam nehraje ta další věc moc. Na to bych teda nepřišel. Na tohle jsem přišel sám, to se přiznám, ale nevěděl jsem, jak to mám dát dohromady, že jo, zas. No. Tady mi jako bylo jasný, že s ním něco musíme udělat, aby ty brejle šly toho, že? Jako mě jako první napadlo, že ho nějak ukecáme, ale když s ním nemůžeme mluvit. Tady s tím už taky asi mluvit nebudeme, ne? Jo. No, už ne.
To jim to fakt nevadí, že jsme jako novinář a že se v tom šťouráme a chceme o tom psát. No, skalpel, nůžky a kleště používají se při operacích. Že uděláme špatnou reklamu? To já si myslím, že asi vadí, ale... Brašna doktora Smitha, aby nás nikdo nechtěl v průběhu té hry zabít, víš? Je takhle. A možná proto třeba Game Over. Čte si Medical Journal? Tady máme umyvadlo. Umyvadlo s pitnou vodou. Tak, já teď nevím, jestli si mám mluvit už teď, nebo asi jo. Já si myslím, že se nemůže nic jako to ne. Takže. Dobrý den, pane doktore, jmenuji se Jimmy Dix a jsem novinář. Potřeboval bych od vás informaci o jednom vašem pacientovi. Přivezli ho sem asi před 14 dny, trochu zmagořil v jednom z těch virtuálních světů. Nespomenete si na něj náhodou? Ano, ano, pane Dix, vzpomínám si na něj velmi dobře. To byla ta totální ztráta paměti a silný psychický i fyzický šok. Zrcátko na čele. Byl jsem rád, že se mi vůbec povedlo toho chlapíka stabilizovat a že mi neexnul na stole. A jak se jmenoval a odkud ho přivezli? Nespomenete si, doktore? Jak o tom fakt mluví, ne, jak se nebojí? To si opravdu nespomínám. Pochopte, denně ošetřuji pěknou řádku pacientů, ačkoliv připouštím, že za méně dramatických okolností. Se ale to všechny údaje najdete v kartotéce. Všichni by se to snažili přece ututlat, ne? To jo, ale tohle jsou doktoři, oni zase nemají společného s tím virtuálním tím, jako já nevím. Jako můžu být je to jakoby jedno to městečko a pracují všichni jako pro sebe, že jo? To je jasný, že jako by byli sami proti sobě, ale... A mohlo by být daleko víc. Ale pokratová přísaha, ne? Tak... Aha. Takže, další případ. Chtěl jsem se zeptat na další případy, jak vy říkáte, virtuálního šoku. Proč vás to zajímá? Jsem novinář a rád bych se o tomto fenoménu dověděl něco bližšího. Speciálně by mě zajímaly ty případy, kde je trvale poškozeno zdraví pacienta. Tak takových není naštěstí mnoho. Přesněji za dobu mého působení jsem se s něčím podobným ještě nesetkal. Tím myslím případ, o kterém jsme spolu již mluvili. Takže vy tvrdíte, že to byl opravdu jediný případ, co jste tu zažil? Opravdu je to ojedinělé? Ano, na tom trvám. Přístroje ve virtuálních hernách jsou zcela bezpečné a osobně si myslím, že i ten jediný případ měl kořeny v jiných zdravotních obtížích pacienta. Děkuji vám, doktore, moc jste mi pomohl. Proč mám jenom pocit, že není tak docela upřímný? Teď jsem se chtěla zeptat na to samý, jestli si myslí, že trošku nekecá. Právě tak víš, že jako úplně jako zas tak jako čistě to nemají. Co to je, hele, co to máte zajímavého ke čtení, pane doktore? Takový odborný lékařský časopis nesmírně zajímavý. Je to monotématické číslo celé věnované speciálně cizopasníkům. Možná by vás to mohlo zajímat. Proč pak myslíte, doktore? Většina lidí má za to, že v dnešní době už je takovým věcem odzvoněno. Vy jako novinář byste mohl vykonat záslužnou práci a vnést do toho trochu světla. Znáte to, kam nemůže lékař? Doktore, já se nebráním ničemu, ale přeci jenom psát o červech, to je trochu, no řekněme, divné. A nevěřím, že by to moc lidí zajímalo. Je to náhodou moc zajímavé. Zrovna nedávno jsem tu měl takový případ. Turista z Afriky. Naprostý cizinec. No a tady na stanici jsem zjistil, že v sobě má takové pěkné červy. Hned jsem po něm skočil, červa popad a šup s ním do lihu a do brašny. To byste neuhodl. Odkud jsem toho červa tomu chlápkovi vyndal? Měl ho... A dost, doktore, já o vašich červech už nechci slyšet ani slovo. Pěkně si je užijte a naschle. Ještě já hned jsem po něm skočil. Tady úplný cizinec. Ale ono by se to mohlo trošku zvrtnout nějaký horor nebo drama nebo něco jako takového, kdyby nás najednou začal někdo stalkovat, nahánět nějaký nehody, náhody, někdo snažil zabít. Aha, když se na to někdo nedovolil. Nebo nás začít vydírat něčím. Nic nemůžu vzít, jo. Tak jo, počkej, ne, moment, teď já vím, chyba, tak, protože s tímhle jsem se tady přece pral předtím, ty jsi přišla s tím, že to musím zavírat, tady jsem vlastně přišel na to, nebo přišel, byl jsem informován, jak se to má dělat, protože takhle musíte schovat a teď to jde, já, no jasně, šup do kapsy. Já jsem to tady takhle tahal a
A nic, furt nic, kam to nějaký rozbitý. Jo, teď se to, jasně. Jdeme si pro ně hnedka. Jdeme si pro brejličky. Tohle ještě v pohodě, no, tady víme, i když jsem se teda podíval do toho návodu předtím, protože sice mi tohle bylo jasný, ale pak ten další postup jsem nevěděl. Já teď nevím, jestli to tam dáš tak na dálku. Stůl, šudá. Ale líbí se mi, že tady jsou naanimovaný opravdu i ty teď, že to tam položí. Děkuji, už jsem měl opravdu velkou žízeň. Tak, si zdřímneme. Že mám pocit, že i nějaký novější adventury tyhle ty animace třeba ani nemají. Spí. Víš, že by se fakt vohejbali nebo něco. Sklenici už neseberám, tak bafnem brýle a ještě co jim, tak se mám promluvit s tímto. Což teda jsem taky zjistil v návodu, protože mě to bylo divný, že to... Líbíš se mi, chlapče. Nemyslíš si, viděl jsem, jak jsi sebral tomu rošťákovi vedle ty televizní brýle. Pořád do nich koukal, řechtal se a já jsem nemohl spát. Dokonce mě byl. Opravdu? To je skutečně lumpárna. Takhle si na vás dovolovat. Strašná lumpárna tohle. Dokonce jsem mu sebral i minidisk s nahotinkama, co na ně pořád vydal. A pak mě terorizoval ještě víc. Ten minidisk jste vyhodil? Kdepak, pořád ho mám. Dám ti ho, ale musíš mi s něčím pomoct. Samozřejmě, co potřebujete? Když mě ten neřád odvedle byl, něco udělal se zavěšením mé nohy. Nemohl by ses na to podívat? Ale jistě, snad to zvládnu. To tady ráno nebyla vizita. Děkuji, tady máte ten minidisk. Kacle, dobrý. Takže teď máme už i minidisk. Tak, co vím, že by se měl zkombrat. Protože, že jo, předtím na něj klikneš, ta bublina tam furt je ten mráček a on nejde, že jo, a pak najednou zazde. Což jsem jako úplně taky neto, ale to je všechno, o tom si to nějako dát dohromady. Zvyknout si na ten téno. Na ten smysl hraní. Tak, a teď jsme měli... Já jsem totiž předtím byl i tady, že jo? A ta mě úplně vyfakovala, ale my víme, co máme dělat, že? Schovat inventář? Tohle to bude celou hru, to vám říkám. Doktore, to nebudete věřit, co jsem právě našel u jednoho z vašich pacientů. Měl byste se na to podívat. Podle mě nemůže něco takového prospět jejich léčbě a dokonce by to mohlo poškodit i pověst nemocnice. Ukažte, podívám se na to. No to je opravdu neuvěřitelné, musím to pořádně prostudovat a teprve potom se rozhodnu, co s tím. Bude. Pak dlouho to budeš asi studovat. Raději ho nebudu rušit, řekl bych, že má určitě hodně práce. Ale za to... Já jsem nevěděla, že to máme dát jemu. Je zamčená. Ale tady nám taky kamarád, ježišmarja, návod pomohl předtím. Možná. Inventář? Ježiši. Zdravotní brašná. To by mě třeba koupě nenapadlo. Vzal to hnedka? Co tam bylo? Nebo... Ne, teď. A co tam bylo? A-a. Takže co máme? Odměrka z červy, takže to je ta, o který se bavil, že si dal do brašny. A další, ty předměty, co jsme sebrali, aby jsme věděli. No... Kleště, skalpel, nůžky. Obvaz, jo, to je ten obvaz, já jsem si říkala, co to je. No, tenhle. Tak to bych fakt nepoznala. Lup. Že je to obvaz. S tímhle taky ještě víme, co máme dělat. Zajímavější budeš, se dostaneme dál, no. Já třeba, pak už nevím. A tohle třeba zrovna to, co by mě... Šplouchá se jako kapr. Nenapadlo. Zrovna úplně nic... nenapadlo. Takže sebrali jsme červa.
Sebereme časopis, který odložil, protože máte virtuální brýle. Tak a tohle třeba jsem vůbec nevěděl, to bych bez náhodou, jako, že mám tohle zkombinovat s tím. Takže se tady dá kombinovat mezi sebou ty předměty, to je další věc, kterou teďka teda víme. No tohle jsem ještě jako neskoušel, ale nebudu to teď to. Tak a teď ještě, ježiši. Jsem vyskočil z toho. Ze hry. No a teď bychom měli jít sem do kartotéky. To byla strašně sympatická paní. Ha, to jídlo nevypadá špatně. Rajčátka, toustík, chleba? Nevím, ale nevypadá to špatně. A tady asi jenom tady paní, no. Ale to mě teďka začíná překvapovat, jak je tady málo těch interaktivních aktivních míst. Tak a teď už vím, kdo může za problémy hledovící Afriky. Ale tak, to má být vtipný. Dobrý den, jmenuji se Jimmy Dix a jsem novinář. Nerušit, mám svačinovou přestávku. A když svačím, tak nepracuju. Mám pocit, že je mi strašně povědomý tady ten hlas. Jí. No, mě všechny. A jak ta vaše svačinová pauzička asi bude trvat dlouho? Potřeboval bych nutně něco vědět. Tak tady podle toho ne teda, jako. Je mi to nějaký povědomý ten hlas. Ale jako obličej se nevybavím. Řekla jsem nerušit. A teď ti to natřem, babi. Schovat. Fuj, to je ale hnusný. Úplně mě přešla chuť k jídlu. Okamžitě si to vemte. Dobrý den, madam. Jsem velmi rád, že se mi tímto nevšedním způsobem podařilo upoutat vaši pozornost. Můžete mi věnovat chvilku z vašeho jistě tak drahocenného času? Nechápu, jak se můžete takhle chovat ke staré a nemohoucí osobě. Vždyť z toho můžu mít smrt. Vemte si ten hnus a vypadněte. Až mi řeknete, jak se jmenoval ten pacient, co ho sem přivezli před 14 dny s virtuálním šokem. A proč to potřebujete vědět? Takové informace nemůžeme sdělovat každému. Já taky nejsem každý, jak už jsem řekl, jsem novinář a píši o tom pánovi reportáž. A když mi řeknete, co potřebuji vědět a sdělíte mi své jméno, nezapomenu se o vaší bezbřehé ochotě zmínit ve svém článku. Přesvědčil jste mě. Moment. Tady to je. Jmenoval se Erwin Stahler. A přivezl ho, co se mě týče, jmenuji se Evelína Taddiová, se dvěma D, pane novináři. To nejdůležitější zatím úplně z celého tohohle našeho hraní tady v té hře. Pardon, se omlouvám, tyjo. Je... Nevíš, co tam říkala? Nevím. Erwin Stahl, vlastně nečetl, nechtěl jsem zmáčknout druhý tlačítko, myši. Všechno. Myslím, že už to se nepotne to jít. Řekla jsem neruši. Kruci. Pardon. No. Ale fakt my se k tomu, hodinu se k tomu snažíme dostat, jak se jmenoval. A ty to zrovna přeskočíš. Jo, já už vím, ona tam přece povídala, že ho přes zřízenec. No. Že ho zavolá. Už to vybavuje, jak jsem to hrál předtím. Aha, takže proto tady teďka stojí. Už tady máme i jeho... No jasně, už není neznámý. No. Hej, vy jste ten zřízenec? Hej, vy jste ten zřízenec. Jo, to jsem, co byste potřeboval? Prý jste přivezl přednedávnem jistého Erwina Stahlera. Ne, nikoho toho jména jsem do špitálu nevez. Takový jméno to bych si určitě pamatoval. Byl to člověk s těžkým virtuálním šokem. Nejspíš jste ho přivezl v bezvědomí. Těžký virtuální šok, říkáte? Jednoho takového jsem vezl, to je pravda. Ale to nebyl žádný Stahler, tenhle prý byl nějaký pobuda, ani neznal jeho totožnost, aspoň tak mi to řekli v hotelu, u kterého ho prý našli. Cože? Jinak byl ale docela vyrychtovaný, něco takového jsem ještě neviděl, co o něm chcete vědět? Stačí, když mi řeknete, z které virtuální herny jste ho přivezl. Nepřivez jsem ho z žádný herny, vyzvedl jsem ho z hotelu Napoleon, ale nic jiného o něm nevím. Tady v nemocnici si ho přebíral doktor Smith, jestli chcete nějaký podrobnosti, zeptejte se jeho.
Můžete mi teda vysvětlit, jak je možný, že když jste ho přivez, byl to neznámý, když ho přijali, byl to Štáler a když přiletěl na zem, tak z něj zase byl anonym? Jo, tak to já teda nevím, ale takovým věcem my tady říkáme BVP. To se běžně stává a nemusí se jednat o tak těžký případy. BVP? Co to je za syndrom? Houby syndrom, to je bordel v papírech. A teď mě omluvte, práce nečeká. To je dobrý. No nejde, už ani to. No takže, tady jsme zřejmě skončili, ne? Tady v té lokaci prozatím myslíš? Možná se sem budeme vracet, ne? Budeme někoho konfrontovat. Toho to doktora třeba netuším, možná potom. Ale... Takže teď nás vodítko, zatím nás hra příběhově, teď to, tím vodítkem vede do hotelu. Hotelu? Byl to hotel? Jo. Napoleon? Ale moment, tady ještě Kytka. A on říká, že je zanedbaná, si na to mám něco zkusit. Vypadá dost zanedbaná. A ty něco máme. No máme tady nůžky. Pivo. Můžeme jí zalejt pivem. Nic, viď? Nic, to by asi udělalo ten pohyb. Kleště. Takový kleště na kytku, nic. A teď si představ, že by si v tom inventáři měl třeba 30 věcí a všechno zkoušel na jednu věc postupně, tím otevřít inventář, zavřít inventář. Hlavně ani nevím, jestli se v tom dá nějako to... To uvidíme, ale tady asi bude víc těch předmětů, než je teďka. Budeš to hrát v jiný posloupnosti a třeba nazbíráš těch předmětů víc, to asi budeme nějak posouvat. Můžu rozstříhat kartu třeba a kreditku, to by byla sranda, tyjo. Konec hry, náti. Kečupnu nic, ale to... Nedávej tipy vývojářům! Takže my se jdem podívat dál, takže teď je co? Teď je ten hotel, kde oni ho našli, jo. Což je tadyhle Napoleon. Tady, hotel Napoleon. Já nevím, budeme ještě hrát, už máme hodinu? A nebo jako dáme tady ten první díl trošičku delší, protože je to úvodní, měli jsme 10 minut úvodu. A nebo se to hele, fakt necháme já tady napříště. Už jako v podstatě už jsem nebyl, že jo? Jo, tak asi, tak to asi necháme. Byl jsem jenom v tom, jak jsem jako vlez do toho hotelu, ale už jsem tam nic nedělal. Tak jo, tak to necháme napříště. Takže já ani takže hodinová otvíračka takhle. I přesto teda, že jsme hráli těch, já nevím, jestli to bude třeba potom čistýho času 40 minut, tak... Radši tam ani nepůjdem, abyste se koukali na ten další díl, koho zajímá, jak to bude v tom hotelu Napoleon, kdo to nehrál tady tu hru, nebo ji nezná, jak to tam bude vypadat. No, mě to teda zajímá, jako když to jsem viděl už jako kousek, ale nevím, nepamatuju se to tak jako... Dobrý, no. Takže pro první video tady z té hry to asi bude všechno. Já tady akorát ještě mám jednu poznámku, kterou jsem neříkala na začátku, abych to nějak rozmělnila v průběhu všechny ty zajímavosti, informace a věci. Tak jsem se tady ještě udělala jednu poznámku, že Jiří Korn chtěl taky nadabovat nějakou postavu, ale už to nešlo, protože dubbing byl už z většiny udělán. Aha, tak vidí toho. Takže škoda. Bylo by to velice zajímavý. Jo, jinak dubbing jako nepřijde úplně jako až tak strašný. Uvidíme později, v pozdější fázi hry, třeba už jim docházel taky dech nebo i finance, co my víme. Uvidíme, no ale to všechno až příště, no. Jsem teda zvědavý, jak to bude probíhat, vypadá to, že to fakt bude na dlouho. Jo. Je to takový táhlý, no. A co já jsem, je to táhlý, a co ještě bez toho, kdybychom nevěděli, co máme dělat, my se to asi zkusíme vždycky malinko asi načíst, nebo se dopředu... Ne, já bych jel normálně, ale bylo by dobré, kdyby se měli ten návod nějakou otevřený, abys to třeba aspoň mohl trošku korigovat, kdyby náhodou, však mě znáš, že? Budu chtít někde vlísat, abys mohla říct, radši ne, že by se mohlo, jestli to tam s toho teda vyčtem. Uvidíme, my se tady nějak domluvíme, uvidíme a čeká nás snad, kolik jsem říkala na začátku, 7 těch virtuálních her, těch realit? No asi jo. Asi 7. Myslím si, že ono. Že to je taky docela hodně. No nic, pro dnešek končíme, my děkujeme za zhlédnutí, doufáme, že vás hra zajímá, protože nás jo. No a zase někdy příště, ahoj. A-